Ahoj všichni, já vás tam u dnešního videa, já jsem Sofie a dnes tady budu s mamkou. Ano, a co jsi vymyslela? Že si vyměníme ranní rutiny. A teď je večer. No ale ta ranní rutina už běží ráno. Aha, takže ty mě jako informuješ o tom, že budeme točit tady to video jo. Zítra. Aha, dobře, jsi si jistá? Jo. Protože moje ranní rutina není taková zábavná na to, že je léto. Jakože to moje je nějaká zábavná. Víš, co je za problém? Co? Že teďkon tady v Řecku je šílený vedro. Takže já vstávám hodně brzo, aby se mohla jít nakoupit. Jak brzo? No jako třeba v 7, aby se v 8 mohla jít nakoupit. Jež. Nezačne to šílený vedro. 7? No já musím teda ráno na trh. Vždyť já v 7 chodila spát. No. Takže ráno vstáváš 7 a musíš jít nakoupit. Ne sama. No ty mě vždycky chodíš pomáhat, já ti taky půjdu pomoct, to se neboj. Jo. Jo a vlastně se nemůžeš probudit v tvojí posteli, můžeš se probudit v mojí posteli, jo, že jo? A ty v mojí. Jo? Tak změníme i postele. Dobré ráno, vstáváme. Vstávej. Vstáváme. Kolik je hodin? 7:45. My se dneska přispali, teda. Že se nestydíme, viď? Vstávat. Jo, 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 už stávám. Já jsem úplně mrtvá. Sofie, co dneska... To byl tvůj nápad vstávat. No, protože já musím něco dělat. Já musím nakoupit, než bude šílený vedro. K snídani si děláš co? Vločky nebo ten smoothie bowl. A dneska co bude? Smoothie bowl. Ježiš, to trvá tak dlouho. A umíš to dělat? No neumím. No já to musím ale udělat. Ježiš, když to bude humáč, to ovoce tak drahý. A nebude z toho humáč, taky zvládnu. Tak, Sofie mi tady připravila, co potřebuju na tu její smoothie bowl. Vlastně dneska mojí. Zmražený ovoce, banán, mlíko a granolu. Sofie, jak se to teda dělá? No dáš tam... Půlku toho banánu, to zmražený ovoce, malinko toho mlíka, zamícháš to. No, to je jednoduchý. A potom dáš tu další polovinu toho banánu na to, tu granolu. To zvládnu, že jo? Jo, akorát aby to mělo tu správnou konzistenci, aby z toho nebylo humáč. Tak srak, já si to potom sním, že jo? Jo. Když to udělám hnusně. Já z toho neměla polívku. No, já se budu snažit. Tak, já mám tady takovou dobrotu lidi. A už rychle, nebo se mi to rozstaje, já to jenom takhle... Ne, nesmíš to míchat. Já to nemíchám. Tak jsem to jenom udělala. Mhm. Mm. A Sofie? Ježiš, fuj. 3 kiwi a jogurtíček. Normální 3 kiwi? Mhm. Fuj. Dobrou chuť. Jdeme na trh. Já asi usnu hrozně brzo. No honem, protože máme spoustu práce. Ať potom začne ta zábava. Zábava. No bude i zábava, každý ráno má zábavu. Co se divíš? Co? To není zábava, že jdem k bazénu. Pšš. Jo. Nakoupeno. Lidi, to je fakt letní rutina, protože venku už je... Venku už je 35 stupňů a to teprve je 9:30 ráno. Život v Řecku, Bílek. Ale někdo umřel právě. Když to není Řecko, ale to Řecko. Já jsem úplně spocená, úplně ze mě teče. A tady. Ale přežili jsme to. A dneska má být zima. Jako ne zima, dneska. Má být nejvyšší teplota nějakých 38 a od zítřka už bude přes 40. Cože? No. Přes 40? Jo. Takže dneska je to ještě furt dobrý, tak jsme ještě dneska nakoupili, ale teď to už začíná ta lepší část dne. Ta lepší část ranní rutiny, Sofie. Já si tady začnu spát. Dobrou noc, stávej, žádný dobrou noc, dobré ráno a... Teďka jdeme kam? Do posilovny!
Jdeme cvičit a tam je Klimoška. Cvičit. Mami, cvičit. Lidi, my jsme připravení. Akorát teďkon mám trošku strach. Co? No, abych to přežila, tu tvoji ranní rutinu. Jo. Proč máš strach? No, protože ty tam vždycky běháš, potom cvičíš tu Pamelu a já tam dělám pilates. Já to mám tak, jako, že se každý ráno protáhnu a ty tam běháš jak blázen. Jo. Jo, já ti dám můj playlist. Jaký tvůj playlist? Můj playlist. No ne, já tam mám takový hezký písničky na tom mém playlistu. Ježiš, já to budu muset poslouchat tvůj playlist. No to budeš muset. No ty budeš muset poslouchat můj. To si jako měňuje i telefony. Ne, maminko, my máme Spotify, prostě se můžu vyhledat tvůj účet. A já nemám playlist, já tam mám jenom takový ty srdíčka, že se mi líbí ty písničky. Ale jdeme cvičit. In our gym bro era. Jo, to je moc hezký. No pojď cvičit. Sofie mi udělala playlist. No já jsem ti to poslala zprávu. A jo, tady vlastně jsem udělala playlist Gym Mama. A potom to je můj, poslouchám každý den. Jo. Počkej, já se podívám na ten playlist Gym Mama. Ježiš, Ghost, Justin Bieber? No já tam mám písničky, aby to bylo trošku jako do rytmu. Podívej, to jsou na ty písničky. Počkej, já nechci být copyright. No, no to se na dobře chodí rychle. A takže Sophie. Asi, já se toho moc neuchodím. Chodím a dávám si tam nějakých 5,8. A co děláš ty? Já dávám 6 incline a 6 speed. No to umřu, Sofinko. A nebo dělám jako 8 speed, žádný incline. No tak to spíš teda. To jako budu běhat. No jako dávám si to 6 a 8 a přepínám si to. Jako neběhám celou tu dobu. A nebo si dám velký incline. Tak jste je rozdružte s mamkou Katkou. Už to přežiju. A tady je docela jako zima, tady 19 stupňů, viď? To přežijeme. No, tak jdem na to. Mami? Ano? Podívej se na ten můj playlist. No, já to vidím, že to já to neumím, jak se to dělá? No prostě, tady je ten playlist. Prosím tě, u toho umřu, já tady to mám běhat. To můžeš udělat skip. Tu tady máš vůbec rychlý písničky, třeba jak se na tady mám to běhá. Mám tam rychlý písničky, tady dáš si shuffle. Potom co tady je? No to mám taky v mojím playlistu. Počka, to není můj playlist. Travis Scott tady. To není depresivní. No to se dá krásně běhat. No to bude nádherný. Přesto si mám kukatku poslouchat Travis Scott. No. Travis Scotta. Já jsem mrtvá. Já taky. Z čeho ty jsi mrtvá? Ty jsi tam šla na procházku, já jsem tam letěla, jak kdyby já se zapomněla koupit mlíko. Já jsem vstávala 7 hodin ráno. To nebylo 7. To bylo 7:30. To bylo 7:30 jsme vstávali. To se nepřehání. Jsme měli stávat 7, to jsme nevstali. A co, jako jdu cvičit, Sofie? Pamelu, ten, já jsem ti dala bikini. Super. A ty jdeš cvičit? Pilates. Move with Nicole. Jo, to se protáhneš. Ty jdeš jako relaxovat po slovenu. Ne, to je ranní rozcvička. To není, že tam jdu zabít. No ale odpoledne taky. Ne, protože já potom jdu k bazénu a tam plavám třeba 6-7 bazénů. Víš, taky ty kompre čeká. Maminko, neumírej u toho. Neumírej. Teď máš i rest.
sedíme u bazénu. Ty jdeš plavat. 8 bazénů. 8. Já jdu taky plavinkat, ale ne 8. A co se nejdeš? Nad tou vodou to musíš plavat, ne pod vodou. Ne, to nebudu dělat. No to budeš, já jsem taky tam běhala, jak to ty být. A co já jsem pamatuju? Ale já to nedělám nad vodou. No já to dělám nad vodou, já si nikdy nedávám vlasy. Budeš já plavat? To nemůžu dělat nad vodou. No můžeš. Nemůžu. Ale jo. Tak hop, šup, šup. A co mi uděláš, když to udělám pod vodou? No nic si neudělám, to je ta challenge. Jsi změnil nějaké rutiny, ty to byl tvůj nápad. Tak hop. 8 bazénů. A šup, šup. Jak to budu počítat? Normální. Sofinko. Co se děje? Plaveme. Ale Sofinko. Honem. Tak plavinkujeme hezky. Och, utekla. Neutekla. Se potopil. Tak další bazínek, plaveme. Kde seš? Tak ještě 4 bazény, ho? 4. Ještě 4. Jsi normální? No jako 1, 2, 3, 4. Dvakrát to ještě poplaveš. Jo. Jsem normální. Sofí, ještě jednou. No vidíš, jak to zvládla. Víš? I když je děcko přede mnou. Ano, tím má skočilo na hlavu, ale to nevadí. Bravo. Tak jsme dosportovali a teď Sofie, víš, co musím dělat já? Co? Já musím jít nakoupit a potom musím něco uvařit k obědu. To je taky část mojí ranní rutiny. Jakože já mám jít nakoupit a uvařit k obědu. No přesně tak, jsme to vyměnili. Já mám lepší nápad. Co? To uvidíš. No a co bys teď konti dělala? Odpočívala asi, viď? No já bych s tebou. A potom, když já budu vařit, tak by si koukala na nějaký podcast. Odpočívala. Tak já budu odpočívat, ty budeš vařit. Ale nebudu vařit. No, musíme se najíst. Počkej, to byl efekt. A... Uvidíš. Pádně to odpočívání. Tak, tady máme jídlo. Sofie si poradila. Nemusí nic vařit. Je taková takeaway. Ale je to domácí kuchyně. Jo, není to restaurace. Takže ty jsi to nakoupila, domácky vařené jídlo. Jo. To jsi poradila, viď? Jo. No a my jdeme obědvat. Já hroznej hlad. Mm-hmm. Trošku mi po té tvé rutině vyhládlo. Mě taky. Ale ta tvoje snídaně byla výborná. Mhm. Uděláš mi to někdy ke svačině třeba? Jo, jasně. Jo? Jo. Co je? Nic, já mám hlad, já chci jít jíst. No musíme ukončit to video. To už ukončíme. Teďko to ukončujeme, jako jdeme jíst, to končí ta ranní rutina. Jo, aha. Vždycky, když ta Sofie má hlad, tak je úplně hrozná lidi. Když vstanu, tak hodinu nesmí nikdo na mě mluvit. A když mám hlad. A jak se ti líbila moje rutina? Chutnalo ti kiwi? A můj jogurt? Upřímně bylo to hrozný. No, ale my doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Nezapomeňte mi zanechat like, mi udělat odběr a čau, do příštího videa.